Snad každý z nás jel kolem nehody, u které se mu na jazyk drala slova jako co pro boha dělal, jak se mohl vybourat zrovna tady. A přitom pohledem studoval situaci kolem havarovaného vozu a kdyby řidič před ním nečekaně přibrzdil, mohl dopadnout úplně stejně. Klíčovou odpovědí totiž často bývá jediné. Absence pozornosti. Pozornost vlastně při řízení je naprosto klíčová věc. Je to jeden z důvodů, proč právě lidi velice často vlastně se dostávají do těch krizových situací, které nezvládnou a je tam třeba nějaká nehoda potom. Zevluje, kouká, chodkyně, pěkná, hele, výkladní skříň, dobrý, hele, billboard, taky není špatný, a někdo mi volá, člověče, pěkná hudba, a zaposlouchám se. Přibližně každá šestá nehoda je zaviněná nedostatečnou pozorností při řízení. Pokaždé, když se řidič zaměří na něco jiného, než je situace na silnici, vzrůstá riziko nehody. A pozornost nemusí odvádět jen vyrušení zvenčí. Důležitý boj o pozornost svádí člověk neustále i sám se sebou. Ale on taky se člověk může jaksi pohroužit sám do sebe. Řeší něco. A kolikrát jsou to nepříjemné věci. Partnerský problém, problém v práci. A člověk se úplně ponoří vlastně dovnitř a přestane vnímat, co se děje kolem. Může to být i obsluha rádia či navigace za jízdy. Ten řidič si musí uvědomit vždycky, samozřejmě při té rychlosti té jeho jízdy, kolik metrů, kolik desítek metrů ujede jenom za jednu vteřinu tím, že se na to rádio podívá. Čili proto je ta koncentrace nezbytná, protože i na té zdánlivě prázdné, rovné, suché dálnici může vybavnout nějaké překvapení. Kus rozvalené pneumatiky, co leží přede mnou, může tam i výmol, může tam být cokoliv, běhne tam zvíře třeba pod svodidly. Čili to jsou všechno okamžiky, které když zaregistrujeme včas, tak si výrazně zvyšujeme pravděpodobnost, že to dobře dopadne. A pak už jenom záleží na tom, jestli to člověk zaregistruje, vyřeší a provede tak, jak má. Zdaleka největším žroutem pozornosti je ale mobilní telefon. Potřeba být neustále ve spojení, i když přitom může jít o zdraví. Jediné pípnutí dokáže odvést pozornost i na řadu vteřin, pokud musíme hned odpovědět. A vteřina na silnici? To může být celá věčnost. Handsfree, když mám handsfree, mohu řídit? Ano, mohu řídit. Ale zkuste se zamyslet, nebo ať se každý zamyslí sám nad sebou, jestli když telefonuje, třeba pracovně, a hovoří s kolegou a řeší nějaký pracovní problém, jestli se stoprocentně soustředí na to, co se děje kolem něj. Je prokázáno, jsou k tomu i docela slušné vědecké studie, že vlastně pokud telefonujete, tak samozřejmě se vám prodlužuje reakční čas minimálně o jednu vteřinu. A pak je tam ještě další věc. Pokud někdo se zabývá tím, čím by se zabývat neměl, tak se mu zužuje periferní vnímání a on vlastně vidí tunelově. Můžou vzniknout naprosto unikátní dopravní situace, které člověk ještě nezažil nebo nemá je zažité, a tam vlastně už nejde ten automat. Když řešíte něco, co je z brusu nového, tak to takzvaně musíte vymyslet. A to není jako, že tak si dáme kafíčko, pak to vymyslíme, pak to nějak vyřešíme. To musíte vymyslet třeba za zlomek vteřin nebo za několik sekund. Tak když to trošku přeženu, tak vlastně ten člověk, který telefonuje, tak vlastně má takovou kvalitu, ale nízkou kvalitu vnímání, jako kdyby byl opilý, protože u těch lidí pod vlivem alkoholu je v podstatě to samé. To znamená, prodlužuje se jim reakční čas a zužuje se jim vlastně zorný pole. Že ten řidič s tím telefonem v podstatě je, jako kdyby měl v sobě 3, 4, 5 piv. A ono to potom samozřejmě v reálu vypadá, to jeho řízení podle toho. Bohužel takový telefonický rozhovor pak může lehce zůstat nedokončený. Dojde k nehodě a možná už s tím člověkem neuvidím nikdy. Na naši pozornost útočí neustále spousta věcí. Tváří se, že se jim musíme věnovat právě teď, že jsou důležité. Ale jediné, čemu se za volantem skutečně musíme věnovat, je řízení a okolní provoz. Protože každá absence pozornosti za volantem se může prodloužit třeba i navždycky. Ty to zvládneš, CZ.